Já vám přeju krásný, krásný den, krásný sváteční den tady na stránce Detoxikuj život. Já pevně věřím, že naše spojení funguje, to znamená, že nám bude fungovat obraz i zvuk. To znamená, až se připojíte, napište mi do komentáře, že slyšíte, že mě vidíte a já budu mít od vás zpětnou vazbu. Každopádně dnešní vysílání bude takové nestandardní. Já jsem původně zamýšlela, že to bude primárně vysílání pro ty z vás, kteří jste doma sami, nebo kteří jste kdekoliv sami, nebo třeba jenom s dětmi a je vám smutno, že nemáte vedle sebe nějaký protějšek. Nebo pro ty z vás, kteří nějakým způsobem nejste sami, ale vnitřně se tak cítíte. Prostě řešíte nějakou zapeklitou situaci, snažíte se to ustát a i když jste v nějakém kruhu rodiny, tak se tam necítíte dobře. Ale potom jsem se nad tím zamyslela a řekla jsem si, že udělám toto vysílání pro všechny lidi, kteří v roce 2022 chtějí svůj život opravdu změnit. To znamená, že shrnu ty principy, které se váží k prospěšnému myšlení, o kterém je můj projekt Detoxikuj život, a budu se vám snažit to předat tak, jak mi pusa narostla, to znamená lidově, a aby to bylo velmi lehce pochopitelné a uchopitelné naprosto všem. Protože ono je sice hezký používat odborné výrazy, anebo skládat velmi pečlivě slovo za slovem, ale pokud to člověk nepochopí, nebo pokud tomu neporozumí, tak je mu taková informace úplně k ničemu. Takže dneska si řekneme o takových pěti věcech, které pokud je ve svém životě najdete, vydetekujete, tak snižují pravděpodobnost toho, že byste mohli prospěšně a vědomně vytvářet váš vlastní životní scénář. A to já považuji za velmi důležitý, takže těchto pět bodů vám za chvíli řeknu. Plus samozřejmě potom se dostaneme ještě k takovému tomu jádru toho vědomého tvoření. Ještě na úvod bych vám chtěla říct pár informací, které považuji za důležité, pokud se opravdu teď cítíte špatně. Já jsem se včera probírala mým e-mailem, na který se snažím opravdu odpovídat, jak to stíhám. A musím říct, že mi chvílema bylo poměrně těžko na duši, protože vy mi píšete vaše příběhy, vy mi svěřujete vaše příběhy a někdy jsou opravdu velmi niterné, opravdu bolestné a hodně z nich se vázalo právě i na dnešní den, na to, jak se budete cítit dneska, pokud prožíváte XY a tak dále. A já bych vám na úvod chtěla říct to, co považuji za velmi důležité. A to je informace, že na tom datu vůbec nezáleží. Víte, já jsem letos šla tak trochu proti proudu. Možná teď namítáte, že asi celoživotně, kdo znáte můj příběh, ale já myslím vánočně proti proudu. My jsme už 22. si udělali štědrý večer. To znamená, já mám štědrý večer, takový, jak ho všichni známe, kompletně s dětmi a s celou kompletní rodinou za sebou. 22. jsme se u mě sešli, měli jsme štědrovečerní večeři, samozřejmě ty určité zvyky, stromeček, dárky. Byl to moc hezký večer a mně došla jedna zásadní věc, že ta atmosféra a to, co prožíváte tady a teď, se vůbec neváže k nějakému datu, které si vymysleli zkrátka lidé a přisoudili mu větší důležitost, než jaká by z mého pohledu byla přínosná nebo ještě zdravá. Protože pokud jsou mezi námi lidé, kteří tomuto datu přisuzují velkou důležitost, jakože jsou, a pokud máte pocit, že v ten den vánoční byste neměli být sami, mělo by vám být lépe a měl by vám někdo vyznat lásku nebo vám ji alespoň projevit a ono se to pak neděje, tak velmi rychle upadáte do skepce, do deprese, do úzkostí a vlastně jedno datum, na kterém opravdu vůbec nesejde, určuje v tu chvíli to, jak se budete cítit, to, co budete prožívat a to, co budete vytvářet, byť nevědomně, protože pokud vy prožijete celý večer v slzách,
jenom proto, že například vám odjeli děti k tatínkovi na štědrý večer, nebo že vám odešel někdo blízký, nebo že sedíte sami v bytě a všechno na vás padá, nebo že jste v nemocnici, v izolaci a nemůžete zkrátka se vidět s rodinou. Těch nebo je x desítek. Ale pokud vy ten vnější vliv, tak jak stojí, vezmete jako gro toho, co vy máte prožívat, tak opravdu nic prospěšně a vědomně nemůžete vytvořit. Jediné, co vám z toho zbyde, je ta energie, kterou vlastně živíte, že se projeví další a další týdny a měsíce po Vánocích a vy pak máte pocit, že na vás pořád všechno padá, že se proti vám spiknul celý svět a co se to vlastně děje. Takže na úvod tohoto vysílání bych vám ještě jednou chtěla říct, nepřikládejte tomu až takovou důležitost. Ano, dneska jsou Vánoce, ano, máme tady štědrý den, ale podívejte se z okna. Je to den jako každý jiný. Akorát jsme mu přidali my mentálně nějakou důležitost, která je v nás živená od malička. A není to vůči nám samým fér ve chvíli, kdy se prostě necítíte dobře. Takže to je jedna věc. Druhá věc, kterou bych vám chtěla říct na úvod, než začnu k dnešnímu tématu, se váže ke knize Luna z Luna. Vy se mě velmi často ptáte, kdy knížka bude na světě, kdy ji můžete očekávat, takže já jsem se rozhodla, že pokud se mi to povede, protože já opravdu jsem technický typ, jak vy znáte, jakože nejsem, povede. Takže knížka, obálku už máme, ta bude vypadat takto. Doufám, že ji vidíte, ono se to tam zrcadlí, ale toto bude obálka knížky. A knížka je napsaná, teďko projde klasickým procesem, to znamená, ilustrátorka dodělává ilustrace, které jsou opravdu nádherné. Opravdu nádherné a já vám velmi brzy Verunku představím i v mém projektu, abyste věděli, kdo je do knížky dělal ty ilustrace. A pak přijde na řadu korektorka, pak sazeč, grafik a tak dále, ale mám pro vás informaci, že knížka vychází 24.3. na moje narozeniny a má to svůj důvod, který se dozvíte v knížce, který bych vám nechtěla prozradit a pevně věřím, že osloví nejen vaše děti, ale možná, že se s nimi rádi vrátíte do těch dětských let, kdy jste měli určité otázky nebo určitá trápení a nevěděli jste si s nimi rady. Takže pokud vás knížka zajímá, tak na mém webu už teď je možné se podívat, že tam je založena a ke konci roku budete mít možnost si ji koupit, ale jak říkám, vychází 24.3. To znamená, budu ji rozesílat od apríla. Tak jenom, abyste to věděli a abyste potom nepsali v lednu a v únoru, kdy je kniha. Takže první náklad bude 10 000 výtisků, jako to bylo u knížky Detoxikuj život, která už má mimochodem čtvrtý dotisk. Tímto vám děkuju všem, kteří máte a všem, kteří mi na ní píšete zpětné vazby. A první tisk knihy Luna z Luna zkrátka půjde vám všem, kteří si ji budete chtít koupit v tom předprodeji. A potom od toho dubna bude knížka normálně v prodeji zase ve všech knihkupectvích napříč republikou a bude ji distribuovat jako všechny moje knížky Kosmas. Takže to je informace ke knize a třetí informace, než začneme o tématu, je klub Detoxikuj život, na který se taky ptáte, takže ten otvírám 22.2. v roku 2022. Je to magické datum. Víte, ono je vlastně magičtější datum 21.2. Nebudu tady říkat ty důvody, protože to by byla přednáška sama o sobě, ale zkrátka jsem zvolila 22.2. roku 2022, protože to hezky vypadá a přijde mi, že se k tomu váže taková dobrá energie. A hlavně je to takový ten přelom, kdy ta zima ještě nekončí, ale zároveň už cítíme jaro a máme chuť opravdu se do něčeho vrhnout. Alespoň já to tak mám,
Nevím, jak to máte vy, napište mi to do komentářů, já se pak ráda podívám a ráda si počtu, jak to máte vy. Takže to je třetí informace a předregistrace probíhá a já vám mezi svátky pošlu e-mail, který máte slíbený a kde budou veškeré podrobné informace. Takže link na knížku, link na klub najdete u záznamu tohoto vysílání a my se vrháme na to dnešní štědrovečerní nebo spíš teď štědrodenní téma. A to je 5 aspektů, které vám opravdu brání žít prospěšný život a vědomě vytvářet to, co chcete, to, po čem toužíte. Ještě bych vám chtěla říct jednu věc. Napište mi prosím teď do komentáře, protože jsme o tom mluvili, že toto vysílání bude marný, protože prý všichni něco dělají, protože je ten štědrý den. Ale napište mi prosím teď do komentáře, co normálně v tuto dobu děláte, anebo co děláte při tom, když mě posloucháte. Protože mě to zajímá. Mě to zajímá, co běžně na štědrý den dopoledne děláte. Jestli něco připravujete, jestli ještě děláte nepečený cukroví, jestli zdobíte stromeček, koukáte na pohádky. Napište mi, co běžně děláte. Jinak, kdybych měla odpovědět já, tak běžně jsem venku. Chodíme do lesa a dopoledne většinou jsme venku na běžný štědrý den. A já začínám vlastně připravovat věci na večer, kolem oběda a v 5 běžně usedáme k večeři. Tak to je informace ode mě a jdeme na to. Takže 5 aspektů, proč se vám nedaří prospěšně a vědomně tvořit váš život. První věc, které já osobně přikládám docela důraz, jsou pocity provinění, pocity viny. Víte, my lidé velmi často v sobě máme spoustu pocitů viny, provinění. My jsme schopni se vinit úplně ze všeho. Divné za to, že jsme se narodili. Jo? To znamená, ať se nám cokoliv nepovede v životě, ať něco pokazíme v práci, ať se nám něco nepovede doma nebo ve výchově, při všem možným, tak my jakoby v sobě kultivujeme ty pocity provinění. A my s nima vlastně setrvale žijeme. Možná, že teď říkáte, že to tak u vás není, ale zamyslete se nad tím, kolikrát v životě pocity provinění ovlivňovaly to, co jste žili. To znamená, že vy jste třeba žili v docela relativně fajn podmínkách, ale vzpomněli jste si na to, když se vám něco nepovedlo, nebo vám to někdo připomněl, nebo vám to někdo předhodil, a najednou všecko ztratilo význam a vy jste se opět zabývali pocity provinění a pocity viny za to, co jste kdy pokazili. Víte, tyto pocity jsou pro vás velmi nebezpečné. Jsou nebezpečné v tom, že dokud my uvnitř máme pocity toho, že jsme něco zavinili, toho, že jsme něco zkazili, zkrátka si něco vyčítáme a máme tam ty pocity provinění, tak oni prosakují do našeho energetického pole. A ve chvíli, kdy vy ty pocity máte ve vašem energetickém poli, tak všichni ti lidé, všichni kolem vás, to znamená vaše rodina, vaši přátelé, vaši kolegové v práci, všichni lidé, které potkáte ve frontě, na nádraží, na poště, v obchodě, to je jedno, tak všichni ti lidé to z vás energeticky podprahově cítí. Zkuste si to otočit, určitě jste někdy někomu ublížili, nebo jste ho urazili, nebo jste ho ponížili, nebo jste mu něco ošklivého řekli. A zkuste si vybavit ten okamžik, i kdyby to bylo v dětství nebo v dospívání, to je jedno. Proč jste to udělali? Protože vy jste nevysvětlitelně věděli, že ten člověk to přijme, že si to můžete dovolit. Že tam je určitá jeho slabost. Je to jako kdyby on byl přijímač, a vy jste mu tam poslali tu informaci. A stejně tak to funguje směrem k vám. To znamená, dokud vy budete pocity provinění v sobě živit a nerozloučíte se s nimi definitivně, tak všichni okolo to ucítí. Oni to podprahově cítí, i když to neumí vysvětlit. A potom vám to budou předhazovat, budou to vytahovat ty kostlivce z té vaší skříně,
budou neustále oživovat něco, čím vás můžou vlastně zranit a z čeho vy tyto pocity máte, protože oni cítí, že vy si to necháte líbit, protože cítíte vinu. Já bych vám chtěla říct, že pocity provinění jsou opravdu destruktivní a jestli chcete vědomě vytvářet svůj život a chcete změnit tu realitu, kterou žijete, tak je nutný se jich zbavit. Někdo doporučuje rituál odpuštění. Já taky jeden mám, dávám taky link k tomuto vysílání. Doufám, že nezapomenu, když tak mi to připomeňte v komentářích. Ale chtěla jsem říct, odpuštění je fajn. Je to vlastně odpuštění té negativní energie, kterou můžete chovat i vůči sobě. Velmi často vůči sami sobě. Ale vy se opravdu musíte s pocity provinění definitivně rozloučit a pochopit, že pokud jednou jste něco udělali, pokud jste za to nesli následek, tak z toho máte zkušenost a je to minulost. A tím to končí. A nelze to vytahovat neustále do přítomnosti. Protože pokud to budete dělat, tak z té minulosti uděláte přítomnost a znova to, znova a znova to budete vytvářet. Takže pocity provinění je věc, kterou mějte na paměti, že je třeba vyřešit a bude to určitě jeden z hlavních pilířů pro nás tady v projektu Detoxikuj život pro příští rok a budu vám poskytovat specifické metody, jak to udělat. Druhá věc, která je taky důležitá, je snaha o dokonalost. Víte, my se narodíme a už když jsme děti, tak nám říkají, aby jsme dělali věci pečlivě, aby jsme je dělali pozorně, aby jsme je dělali pořádně. A ono proti tomu vlastně nelze nic namítnout. My nechceme tady, aby všichni pobíhali a dělali věci na půl, nebo na ně kašlali, asi by se nám to nikomu nelíbilo. Ale mnoho lidí tento pocit takové té snahy o dokonalost si vezme za vlastní. Jo? Nezdravě za vlastní. A začne, protože stojí na tom pilíři té dokonalosti, a peskuje sám sebe, tak začne vlastně to dělat i k druhým lidem. A začne je odsuzovat, soudit, začne takový člověk vynášet ortel nad někým, dávat mu nějakou známku. Jo? Radíme jiným lidem, i když to nechtějí, a radíme jim, co přesně mají dělat. A jsme schopni jim potom i říkat, že pokud to dělat nebudou, tak dopadnou špatně. A jsme tak přesvědčení o té vlastní pravdě, že je to nezdravý a vzniká tam nadbytečný přetlak. A ten není při vědomém tvoření vůbec dobrý. To znamená, řiďte svoji snahu o dokonalost a i když máte pocit, že vy se dovedete hlídat, dovedete kočírovat, dovedete svůj život řídit a jste v uvozovkách dokonalí, což nejsme nikdo, nedávejte toto, lidově řečeno, sežrat ostatním lidem. Přestaňte poukazovat na jejich chyby, přestaňte nad nima vynášet rozsudky, odsudky. Nedělejte to. Pokud to budete dělat, vrátí se to k vám, vrátí se vám to jak bumerang. Je to nezdravá energie a nikam nevede. Pokud máte chuť někomu něco říct, tak se zaměřte na to, co na něm vidíte dobré. A to, co se vám nejeví jako dobré a to, co byste měli chuť odsoudit, posoudit nebo nějakým způsobem ho napomenout, nechte to být, stáhněte z toho energii pryč, pozornost pryč, protože to je ta největší služba, kterou tomu člověku můžete udělat. Třetí věc, která je důležitá, pokud chcete prospěšně a vědomně tvořit a řídit váš život, je důležitost. Když jsem přemýšlela o důležitosti, tak jsem přemýšlela hlavně, z jakého konce to uchopit, aby to bylo jasně pochopitelné. Takže začnu takovým příkladem. Představte si zítku, zhruba půlmetrovou zítku, která je široká 20 cm. A ta zítka je před váma, je na chodníku a má třeba 10 metrů. A položte si otázku. Máte problém na tu zítku udělat krok a přejít ji? Myslím, že teď většina z vás odpoví, že ne, že to problém není. Tak, a teď si představte úplně stejnou zítku. Je takhle široká, má 10 metrů a musíte vlíz po žebříku
a přejít ji ve výšce 100 metrů nad zemí. Myslíte si, že půjdete stejně? Nebo pro vás najednou změní význam ten vnější okruh, těch sledů, těch okolností, toho prostředí? Jak moc to je pro vás důležitý? Jak moc se zvýší důležitost toho, abyste udělali ten první krok? Víte, důležitost je pocit a je to věc, která je velmi a velmi a velmi destruktivní, ať ji budete dávat čemukoliv. Ta důležitost může být niterná, to znamená vaše vnitřní, a pak je to o tom, že když se má něco stát, čeho se bojíte, tak to začnete přeceňovat. Začnete prostě tomu dávat obrovský význam, nezdravý význam. Žijete tím, jste tím úplně posedlí, že když to nevyjde, takže se zničí celý váš život. Pokud budete k něčemu přistupovat takto, tak to nevyjde. Většinou to nevyjde, protože ta energie, kterou do toho dáváte, je obrovská a je ničivá. A pak může být důležitost ještě jiná, která se váže na okolní svět, to znamená na to, co vidíte kolem sebe. A to je přesně to, možná se přistihnete někdy, jak říkáte, tohle má pro mě obrovský význam, nebo tohle musí být, pokud tohle nevyjde, pokud tohle nepovede, tak to je přesně ono. Pokud vnímáte, že něčemu dáváte přílišnou důležitost, takovou tu nezdravou, že se na něco upnete, jste úplně slepí vůči všemu ostatnímu a víte, že když to nevyjde, že vás to položí, ať už psychicky nebo fyzicky, to je jedno, tak je to špatně, tak je to destruktivní a je to neprospěšný. Pokud se něco kolem vás děje, co prostě z vašeho pohledu důležité je, prosím vás, naučte se jednu věc, snižovat důležitost u těchto jevů. A jsou to většinou ty jevy, kterých se bojíte, z kterých máte obavy, z kterých máte strach. Takže tam je třeba tu důležitost snížit jakýmkoliv způsobem. Těch způsobů je vícero. Je dobrý mít náhradní plán, to znamená vždycky, prosím vás, vždycky, ať je to cokoliv bolestného. Ať jde o nemoc, ať jde o rozchod, ať jde o nějakou úpravu něčeho, co se vám nelíbí, ať jde o úmrtí, ať jde o cokoliv, co se může stát, nemůžete tomu dávat důležitost, tu energetickou důležitost, té hrůzy a toho strachu, který uvnitř máte. Pokud to budete dělat, tak máte nakročeno k tomu, že se to stane, protože to vytváříte. To znamená, představte si tu nejhorší možnou variantu, prožijte si 5-10 minut, klidně pusťte ty emoce, prožijte to naplno, a potom zapojte logiku a přemýšlejte o tom, co byste v tu chvíli dělali, jak byste se z toho mohli dostat, jaké kroky byste udělali, abyste zvrátili ten emoční propad. A přemýšlejte i o tom, jestli neexistuje nějaký náhradní řešení. Víte, protože my lidé, když se něco ošklivýho děje, co nás trápí, co nás bolí, co nás trýzní, co v nás vyvolává bolest, strach, hrůzu, tak my většinou nevidíme jednoduché řešení. My se plně soustředíme na tu hrůzu. Zkuste poodstoupit z toho problému, zkuste si v tom problému představit někoho jiného, někoho úplně cizího, a položte si otázku, co byste mu poradili. Jak by mohl postupovat? Dívejte se na to bez těch citů, bez těch emocí. Poodstupte od toho a zeptejte se, jak by to šlo vyřešit jinak? Nebo jaký krok jde udělat, aby to bylo s lepším výsledkem? Nebo co by šlo ještě udělat, aby se ta situace vyvíjela jinak? Prosím vás, dokud nepoodstoupíte a nestáhnete z toho tu koncentraci té energie, té hrůzy, tak si nepomůžete. Takže pokud chcete vědomě vytvářet lepší život a lepší situace v něm, musíte je umět procítit, musíte umět poodstoupit a musíte umět se naučit přestat dávat tu nezměrnou a nezdravou důležitost něčemu, co se děje. Poodstupte. Představte si něco, co by se mohlo dít mnohem horšího. I když máte pocit, že nic takového není, tak je. Vždycky je něco horšího.
Víte, kdybyste viděli ty maily, které mi chodí, kde pro jednoho z vás je extrémně strašná situace, že se s někým rozešel. Pro druhého, že mu někdo zemřel. Pro třetího, že má diagnostikovanou nemoc. Pro čtvrtého, že má peklo v práci, že na něj tlačí lidé, že si tam nerozumí v kolektivu, že ho ponižují, uráží. Pro někoho, že ho trýznili rodiče a nemůže se s tím vyrovnat. Každý z nás má něco, co jeho akutně trápí. Ale i když to tak je, tak můžete z toho poodstoupit, tu důležitost z toho stáhnout a pochopit, že takhle vědomě vytváříte pouze a jenom něco podobného. Takže to je další bod, důležitost, a chtěla jsem o tom mluvit právě proto, abyste věděli, že taky v příštím roce se zaměřím na toto téma a budeme ho probírat do hloubky, protože dokud budete v myšlenkách se povalovat v tom, co vám nevyhovuje a co vás bolí, tak nemůžete vytvořit nic jiného. Další věc, která se váže k vědomému vytváření. Pocity, emoce, city. Prosím, zkuste přijmout, že tato slova a jejich význam jsou pouze a jenom následky toho, co se dělo. Jo? To znamená následky nějakých problémů. Pokud teď mluvíme teda o neprospěšných pocitech, nebo citech, nebo emocích. Pokud se jim chcete vyhnout, je nutný snížit hladinu těch problémů. To znamená neutápět se v nich, neřešit ty problémy tak, že přes ně přelejzáme, jak přes nějaké obrovské hory, ale naopak se podívat dolů, do základů těch problémů. Najít nebo popřemýšlet, kde je ta příčina. A zkrátka ji odstranit. Zkrátka tu překážku rozbít. Dokud budete vy se plahočit a budete přelejzat ty překážky a budete bojovat a budete neustále tu energii vlastně odevzdávat, tak se nic ve vašem životě nezmění k lepšímu. To znamená, překážky, které jsou problematické, které dlouho trvají, jsou ve vašem životě statické, které vás zatěžují. Přestaňte na ně líst. Přestaňte pořád se plahočit po té stráně a dumat o tom, jak je přelezete. A zamyslete se nad tím, kde mají příčinu. Ta je třeba odstranit. Protože dokud to neuděláte, tak ty problémy nezmizí. Můžete je přelejzat a oni zase povyrostou. A vy zase polezete, vy se vysílíte, vy se zničíte a oni zase povyrostou. Je nutný zjistit, proč tam ta překážka v tom vašem životě je. A pak zmizí, pak se rozplyne, pokud vy se energeticky zaměříte na to gro, na to jádro toho důvodu. Takže to je další téma, které nás čeká v příštím roce, tady v projektu Detoxikuj život. A pak bych vám chtěla říct důležitou věc, která se váže k vědomému vytváření a která, kdybych měla říct jednu jedinou věc, tak si myslím, že by to byla jedna z nich. Význam. Víte, čemu my niterně přikládáme význam? To, co my máme v našem podvědomí. To, co my kultivujeme tady. Tak to určuje náš život. Proč existují pověry? Proč opravdu někdo věří, že když přeběhne černá kočka před autem, takže se něco stane? Proč někdo věří tomu, že když je pátek 13., tak se mu něco nepovede? Proč někdo věří a proč někdo nevěří a proč se to někomu plní? Protože pokud vy máte nějaké přesvědčení ve svém podvědomí a věříte mu, tak je to pro vás pravda. Dali jste tomu víru. A pokud opravdu potom se to stane a vám ta kočka přes tu cestu přeběhne, byť ta černá kočka za nic nemůže, mohla by být červená, nebo bílá, nebo žlutá, to je jedno, tak se vám opravdu něco stane, protože vy tomu věříte. Vy to tvoříte, vy vidíte kočku, vytvoříte tu situaci, hned věříte tomu, že se vám něco ošklivého stane a to je neskutečná energie. To je ta energie, která tvoří světy, nejenom váš život.
A stane se to většinou velmi rychle, protože je tam obrovský emoční potenciál. Bývá tam takové to Ježišmarja, černá kočka. Rozumíte mi? A pokud vy se nezbavíte těch přesvědčení, která vám škodí, a to je třeba i to ulpívání na pověrách a tak dále, tak opět nemůžete udělat ten krok dopředu, protože přijde jakákoliv situace, jakýkoliv vnější vliv a vás to rozhodí. Vás to hodí emočně do toho, že se něco špatného stane. Začněte se dívat na pověr jinak. Já jsem dala příklad pověr, ale samozřejmě těch příkladů jsou opět desítky, ale ty pověry, když vidím, čemu všemu lidé jsou ochotni věřit, lidé zkrátka o Štědrý den nepustí pračku nebo nepověsí prádlo, někdo pátek 13. nevyleze z bytu, těch příkladů jsou prostě desítky, stovky, já s těmi lidmi pracuji a vidím to, co všechno vám může ovlivňovat život, vaše emoční rozpoložení, vaše pocitové rozpoložení, vaši náladu. Je to neskutečný. A pojďte se rozhodnout, že s tím budete něco dělat, protože je to pro vás destruktivní. Ničí to vaše životní podmínky, strpčuje vám to život a nikam to nevede. Takže odstraňování těch neprospěšných přesvědčení, která prostě ve vás jsou a která vy živíte, byť nevědomě, tou energií a tou vírou, to je další téma pro nás v projektu na příští rok. A já pevně věřím, že se vám to povede změnit. Protože dokud vnější podmínky, to, jaké je počasí, to, co vám řekne kolega, to, jak se na vás utrhne prodavačka, nebo jak se na vás zasměje prodavačka, ono to funguje na obě strany, ať už na dobré emoce nebo na špatné. Dokud vnější svět bude ovlivňovat to, co vy žijete a to, co vy vytváříte, tak se moc dál neposunete, protože vnější svět je všude kolem nás. A pokud vy se probudíte a vadí vám, že prší, nebo vám vadí, že nesněží, nebo vám vadí, že je zima, nebo že je teplo, nebo že se na vás utrh soused, anebo že vám neodpověděla na pozdrav paní, kterou jste někde pozdravili, tak máte problém, ale je to věc, která jde odstranit, jde s ní pracovat, jde s tím něco dělat. Protože vy tady můžete být pořád prospěšně emočně nastaveni. Vy se proto můžete rozhodnout, to je vaše volba. To je vaše volba, jak se budete cítit, co budete tvořit, co budete niterně emočně prožívat, to je vaše volba. Opravdu nevolej ty, kteří se k vám blbě chovají, nebo nevolí počasí, nebo nevolí nějaký jiný situace ve vašem prostředí, volíte vy. Takže pojďme si vybrat, že se budeme cítit dobře. Není to o tom, že budete vždycky pozitivní, že budete, jako když jedete na nějakých psychotropních látkách, ale je to o tom, že budete se cítit prospěšně. To znamená, ne pozitivně, že se budete pořád usmívat a budete si sugerovat uměle, že je vám pořád fajn, ale že budete přistupovat prospěšně k věcem, že si budete volit, jak se chcete cítit, že pokud přijde něco špatného, zkusíte v tom najít to dobré, že pokud se vám stane něco, co se vám nelíbí, stáhnete pozornost na něco, co se vám líbí. Zkrátka budete volit to, co vám vyhovuje, to, co vám pomáhá a to, co vám pomůže vytvořit to, co chcete. A to považuji za důležitý. Takže i pokud teď jste sami a pokud máte pocit, že vám všechno padá na hlavu a pokud vám chybí dárky a pokud máte pocit, že budou děti smutný a pokud máte pocit, že vy budete smutný, protože děti někam jedou, a nebo pokud jste smutní, protože děti ještě nemáte, prosím vás, zastavte se, protože vy si volíte, jestli budete smutný, anebo nebudete smutný. A ve chvíli, kdy tohle pochopíte, tak máte vyhráno. Protože vy si teď můžete zvolit, že se tomu nepodáte, že se zaměříte na něco, co máte. Máte ruce, máte oči, vidíte, slyšíte. Víte, kolik lidí by za to něco dalo? Máte nohy. Jste v zemi, kde ať se děje, co se děje, tak rozhodně tady nezuří nějaká válka, kdyby vám šlo o život. Máte co jíst, máte doma světlo, máte doma teplo. Nebo pokud nemáte teplo, tak se můžete oblíct, máte oblečení. Pojďte najít něco,
co je fajn, co teď funguje a z čeho můžete mít radost. Pojďte a přestaňte dávat pozornost tomu, co jste nestihli, co jste neudělali, co jste nekoupili, na co jste neměli. Je to jedno. To je to poselství. To je to důležitý. Každý z vás, který se teď dívá na toto vysílání, pokud pomůžete někomu, kdo se cítí sám, zvedněte telefon nebo zajděte za sousedkou, o které víte, že je sama. Řekněte jí pár hezkých slov. Na tom nezáleží, že je sama. Záleží na tom, že si na ní někdo vzpomene, že jí má někdo rád. Záleží na tom, že tam s ní můžete 10 minut si dát kafe a popovídat si. Záleží na tom, že vy, i když jste sami a cítíte se na draka, tak se dokážete přesměrovat na to, že tu svoji energii někomu láskyplně dáte. A jdete do útulku. A třeba vyvenčíte psy. A nebo jdete někam jinam. Jdete za někým, kdo je taky sám. Jdete rozdávat cukroví bezdomovcům. Nebo jdete něco vytvářet s dětma do dětského domova. Můžete dělat cokoliv. Nemusíte pomáhat, pokud to tak necítíte, ale udělejte pro sebe něco. Pro sebe. Abyste dokázali přehodit výhybku z té nálady, která není fajn, do nálady, která je fajn. Protože tady na tom světě je mnoho věcí, které lze ocenit. Akorát my je nevidíme. Náš mozek je zblblej. My jsme tak odmala vedeni. My se plahočíme za tou imaginární dokonalostí, která neexistuje, a myslíme si, že vždycky všechno musí být tak, jak si to vysníme pro ten daný den. A víte co? Mělo by být. Ale víte, co je mnohem horší? Že většina lidí chce, aby všechno bylo tak, jak si to vysnili ty ostatní. To znamená, my to ani nechceme. My děláme 100 úkonů a ještě se peskujeme za to, že jsme 2-3 z nich nestihli jenom proto, že to chtějí ostatní. Ale nám to třeba ani nedělá radost. My bychom si představovali, že třeba budeme dělat úplně něco jiného. Pokud vnímáte, že jste opravdu od sebe daleko, že to nejste vy, že nechcete dělat to, co teď děláte, že k tomu máte vyloženě odpor, že se tím trápíte, tak to nedělejte, tak se na to vykašlete. Tak pochopte, že váš život řídíte vy a nikdo jiný. A pokud vám někdo bude říkat věci, aby ve vás probudil pocit viny, tak mu poděkujte a řekněte, že si to o sobě nemyslíte, že jste hodnotná bytost, že jste autentická bytost a že to, že chcete a toužíte potom se cítit dobře, není nic špatného, ale že to je něco, pro co tady jste. Víte, já vás nevyzývám k nějakému sobectví. Já vás vyzývám jenom k tomu, abyste pochopili, že dokud vy sami se nebudete cítit dobře tam uvnitř, tak nemáte potenciál předávat tu dobrou energii ostatním. A potom ti lidé sice budou mít pocit, že vás k něčemu donutili, že vás k něčemu dokopali a vy jste to udělali, vy se budete cítit na draka, ale ani oni se nebudou cítit lépe, protože to je z vás cítit, ta energie. A o tom to je. Možná se vám nechce pít cukroví. Já teď řeknu úplně takový jednoduchý příklad. Jo? Někdo to dělá s odporem, ale peče. Protože to třeba protějšek chce, nebo to chtějí děti a nechcete je zklamat. A možná, že to opravdu děláte z nechutí. Nejde vám to, nebaví vás to a radši byste s těmi dětmi běhali po lese. Myslíte si opravdu, že cukroví upečené v této energii udělá potom takovou obrovskou radost, která je očekávaná na tom stole, a nebo že by bylo lepší říct, já nepeču. To cukroví objednat, koupit, nebo poprosit babičku nebo sousedku a uvařit jí za to třeba svařák a vyrazit s těma dětma do lesa a tam si to užít. Co myslíte, která ta energie bude lepší? Ta donucená, ta očekávaná, kdy teda musí být všechno tip-top, a nebo ta, kterou uděláte od srdce, kterou si užijete. A ten okamžik toho prožitku a toho prospěšného proudění vám už nikdy nikdo nevezme. Takhle se tvoří světy. Takhle tvoříte vaše životy. Takže popřemýšlejte o tom, jestli to, co děláte, opravdu všechno musíte dělat. A jestli to chcete dělat, jestli to děláte rádi. A pokud to děláte rádi, tak to dělejte dál. A pokud to děláte z nechutí, tak se zamyslete nad tím, jak to udělat jinak.
Tak, další věc. Jak jsem vám říkala, k tomu vědomému tvoření jsou tři nejdůležitější věci. Já jsem o tom mluvila už mnohokrát, ale chtěla bych vám to znovu říct, protože jsou tady Vánoce a jsou to tři věci, které vám pomůžou vědomě vytvářet to, co žijete. Ta první věc je pozornost. Je nutný odklonit pozornost od všeho, co vás trápí. To je velmi těžký úkol, než se to naučíte dělat. Od toho je tady metoda žlutý slon, metoda autobus a nová metoda přijde hned v lednu. Zatím ji neprozradím, takže doufám, že pro ty z vás, kteří chcete zkusit něco nového, tak tady bude nová metoda, opět zdarma samozřejmě, takže se můžete těšit. Takže první věc je stáhnout pozornost z toho, co vás trápí. Zastavit myšlenky, které vás tam vedou, a přehodit výhybku. Druhá věc je, to, co je logické, nemusí být prospěšné. Víte, nám třeba někdo onemocní, nebo nás vyhodí z práce, nebo nás opustí partner, a logické je z našeho pohledu, z takového toho většinového pohledu, že bychom se měli trápit, měli bychom plakat, měli bychom se soužit, měli bychom ten problém naplno prožívat. Ano, zdá se to logické, ale není to prospěšné. Pokud to budete dělat, tak budete vytvářet další a další situace tomu podobné. Pokud je nechcete, tak to zastavte, protože myslíte si, že pokud budete se trápit, trýznit, nejíst nebo přejídat, to je jedno, brečet, že opravdu někomu pomůžete? Myslíte si, že kvůli tomu, že toto budete doma několik dní dělat, pomůže něčemu, že se zlepší někoho zdravotní stav, nebo že někdo ožije, pokud odešel, nebo že se vám partner vrátí, nebo že vás vezmou zpátky do té práce? Takhle to nefunguje. Takhle to nefunguje. Přestaňte mít pocit provinění, že byste se cítili dobře, když se máte v uvozovkách, kdo určil, že se tak ale máte, cítit na draka. A naopak udělejte maximum pro to, abyste tu energii otočili. Ať už jste v jakýchkoliv problémech, bolí vás cokoliv, tíží vás cokoliv, dejte tomu těch 5 dní, o kterých už jsem mluvila, a najděte cokoliv, abyste se mohli smát, abyste mohli mít radost a abyste se cítili dobře. Máte-li osvědčený film nebo komedii nebo písničku nebo kamarádku, která vás nutí se smát, prosím vás, udělejte cokoliv pro to, abyste se cítili dobře, abyste se smáli a abyste dávali pozornost něčemu, co se vám může jevit úplně na hlavu v situaci, v které jste. Pokud to uděláte, pokud půjdete proti té logice této společnosti, která vás má vtáhnout akorát do řešení problémů a do dalších tíživých situací, tak se začnou ve vašem životě dít převratné věci. Mám to vyzkoušené. Prostě to vyzkoušejte. 5 dní dejte radosti, 5 dní dejte tomu, co máte rádi, a odkloňte pozornost od toho, co vás trápí. To je bod 2. A bod 3 je, zaměřte se na nějaký konkrétní cíl. Vizualizujte si něco, co je fajn, co vás naplňuje a za čím chcete jít. A myšlenky, které vám budou utíkat k tomu, co se děje nyní, přesměrovávejte na to, co byste chtěli, aby bylo. To znamená, všímejte si v té vizualizaci, v té představě toho pocitu, té radosti, té bezděčnosti, toho, jak to plyne tak, jak vy chcete. Představujte si to a dělejte to pořád dokola a vydržte to pár dní. A pak uvidíte, jak ve vašem životě se postupně, aniž byste to mohli logicky pochopit, začne všechno měnit. Budou to napřed takové malé nuance, někdo vám přijde do života, dostanete něco, co vám pomůže, nebo vám někdo řekne nějakou informaci, nebo se něco změní, ale změní se to. Pokud vy se udržíte v dobrém emočním rozpoložení, můžete situaci jenom pomoct. Pokud se necháte stáhnout společenským klišé do neprospěšného myšlení, do toho, že se budete trýznit, budete plakat, budete to prožívat, nepomůžete ničemu a vytvoříte desítky dalších podobných věcí. Takže to zvažte. A pokud vnímáte, že doteď
vám vaše smutky, bolesti, úzkosti nepomohly, tak dejte šanci něčemu jinému. Alespoň na těch 5 dní a uvidíte, co se začne dít. Takže to jsou věci, o kterých jsem dneska chtěla mluvit. A ještě bych vám chtěla říct k tomu poslední věc, jmenuje se dojezd, o té jsem už taky mluvila, ale velmi často mi chodí v mailu od vás otázka. Baru, dělám to a to, snažím se o tu prospěšnou cestu, ano, něco se mi vede, ale najednou bumbác a je tady něco hroznýho. A mě to znova stáhne na začátek. Víte, když začnete s prospěšným myšlením, když začnete korigovat to, kam dáváte pozornost, to, kam dáváte svou energii, tak začnete přetvářet váš život. A protože jste mysleli do dneška nebo do chvíle, než se rozhodnete to změnit jinak, tak samozřejmě jste do té chvíli vytvořili spoustu věcí, které jakoby už jsou na cestě k vám. A ty ještě přijdou. To znamená, že vy budete něco vytvářet, budete se snažit, všechno se bude jevit, jako že to funguje a něco se stane. A to je ta vaše zkouška, jestli u toho prospěšného myšlení zůstanete. To je vlastně něco, jako kdyby vám někdo poslal dopis z minulého života, z minulého myšlení. A pokud vy si řeknete, ano, na toto jsem připraven, nelíbí se mi to, ale nebudu tomu věnovat energie a jdu dál, a dokážete to s co nejmenším emočním, jakoby s co nejmenší emoční investicí přejít, tak máte našlápnuto k tomu, že se vám to už nezopakuje. Ale pokud znova se tím necháte pohltit, ono vás to vtáhne jak trychtýř, znova do té blbé nálady, tak budete začínat pořád znovu a znovu a znovu. Zkrátka, pochopme to. Doteď jste mohli vytvořit nevědomně něco, co se vám nelíbí. Takže možná ještě něco takového přijde. Ale to už se netýká té vaší zkušenosti, kterou budete vyrábět odteď. Pokud to pochopíte, pokud to uchopíte správně, tak se změní všecko. Všecko. Změní se prostředí kolem vás, lidé, které budete potkávat, změní se situace, které vám budou proudit do života. Zkrátka, budete žít jinak. Budete plnohodnotně přijímat všechny dary, které tady na světě jsou, a zároveň nebudete přikládat větší důležitost problémům, než kterou mají. Víte, já vám na této cestě držím palce. Ona není jednoduchá a pokud to někdo říká, tak fakt lže, kecá. A řekla bych, že dneska je to hodně rozšířené, že jako vám řeknou, že projdete nějakým programem a budete v pohodě a budete všechno umět. Tak to není. Ale je to tak, že pokud se rozhodnete a začnete na tom pracovat a ty překážky, které ještě tam budou dobíhat, nebudete takhle přelejzat, plahočit se, ale vždycky pochopíte ten jejich základ, tam tu jejich příčinu a zkrátka je podryjete, jako kdybyste to vzali od základu. Když podříznete základy domů, tak spadne. Pokud vy pochopíte a uchopíte základ toho, proč vznikl ten problém, tak ten problém zmizí, on se rozplyne, on ztratí vaši důležitost, kterou vy mu dáte, která je velmi silná, která ho vlastně drží při životě. Pokud to dokážete a po té cestě půjdete, občas spadnete, klopítnete, ale znova se zvednete, tak máte velkou šanci, že to změníte a že opravdu se dostanete tam, kde chcete být. Vy, kteří se chystáte vstoupit do mého klubu, tak vám chci říct k tomu jednu věc. Bude to naše roční společná cesta a nebude jednoduchá. To znamená, pokud chcete někde jen tak levitovat nebo jen tak povlávat, tak nemá cenu do toho klubu vstupovat. Můžete čerpat videa, mám jich spoustu v knihovně na YouTube a můžete to tak vlastně zkoušet a dělat do nekonečna. Ale ti, kteří opravdu to změnit chcete a zároveň vnímáte, že to nezvládnete sami, tak pro ty z vás já v klubu budu. Budu tam přítomná a brzo se dozvíte víc. Ale chci vám říct, i pokud tam nebudete vstupovat a nemusíte tam vstupovat,
tak můžete čerpat obsah na YouTube, na stránce Detoxikuj život, ve skupině Detoxikuj život a inspiraci budete mít každý den na Instagramu. Takže jde to. Můžete to zvládnout po vlastní ose. Jo? Chtěla bych, abyste věděli, že opravdu lze to zvládnout i po vlastní ose. Někdo jde rád sám, někdo prostě jde rád ve svém tempu, někdo rád čerpá z těch zkušeností a třeba vícekrát spadne a vícekrát se zvedne. Někdo jde rád s nějakým mentorem, s někým, kdo je mu inspirací. Každý to máme jinak a obě varianty jsou fajn. A je na vás, co vy si vyberete. A je na vás, co jakoby ucítíte, že je pro vás dobrý. A pak to pro vás dobrý bude. Protože si pamatujte, že to vaše přesvědčení, to definuje ten váš svět. Je to stejný jako s tou pověrou. Já když vidím černou kočku, která běží před mým autem, tak mám radost. A mám teda radost, že jsem jí nepřejela. Vždycky přibrzdím a říkám si, to je dobře, že jsi to stihla, protože mám spíš strach, aby mi neskočilo nějaký zvíře pod kola. Takže naučte se na to pohlížet takto. Popřejte jí šťastnou cestu. A buďte rádi, že to stihla. Protože i vy to můžete stihnout, změnit svůj život a já jsem tady proto s vámi. Mějte se krásně, užijte si dnešní den, jakože je sváteční, ale užijte si každý jiný den úplně stejně, protože je to jenom datum a nejste sami. Já jsem tady pro vás v projektu Detoxikuj život a přeju vám, abyste opravdu dokázali vědomě vytvořit to, co si přejete. Na to mi moc sejde. Napište mi do komentářů, co přesně chcete změnit právě vy. Co vás oslovilo z toho, o čem jsem mluvila. A napište mi i, jak jste se rozhodli. Jestli se těšíte na klub, nebo jestli to zvládnete sami, klidně mi položte otázku. Já se budu postupně snažit vám všem odpovědět a eventuálně tam přidat video, které se třeba vašeho problému týká. Protože si myslím, že ta podpora a ta inspirace je extrémně důležitá. Takže ještě jednou, krásný den a byla jsem tu moc ráda s vámi. Mějte se krásně.